A říkám tomu chtěl sedět v klidu sám doma. Všichni jsou pryč, kafe, cígo a pohoda. Zrušil jsem plány, takže nezkouší mi volat. Myslím to vážně, nebudu se opakovat. A říkám tomu chtěl sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost a tenhle svět. Mladá mi říkala, že barák není ready ani z kůly. Že mě tenhle týden čeká generální kůhle. Když dala jsem někde jsou píče, musel jsem to kůhle. Včera jsem ztratil motivace a dnes ráno kůhle. Do myčky uklikná dobí a potom upře prák. Sundej boty v ruku, ať zas nezaneseš prák. Nehej sranda, je to přítelkyně a ne psychopat. Ale víš jak, kdybys mohl poslouchat. Vedle postele jsem zapomněl na nesložený prádlo. Ano, přiznávám, že říkala to tisíckrát. Asi jsem jen prostě línej, trochu víc než by se zdálo. Mám právo nedělat nic a to rád. Zdravím probudit se před devátou, asi bylo málo. Jestli teď 10, prosím, nech mě spát. Z postele mě vyžene jedině navážený žrádlo. A do té doby vážně nemám sílu vstát. A říkám tomu chtěl sedět v klidu sám doma. Všichni jsou pryč, kafe, cígo a pohoda. Zrušil jsem plány, takže nezkouší mi volat. Myslím to vážně, nebudu se opakovat. A říkám tomu chtěl sedět v klidu sám doma. A nikdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost a tenhle svět. Sotva zapnu film a už na mě zvoní soused. Co bydlíme za zbytě, není o setkání nouze. Mám pocit, že sousedka odvedle má nový housle. Proč jenom hraje falešně a do noci tak kouze. Přepadl mě hlad, neba, večerka je kousek. Od minule si či píšu jméno na ubrouze. Když přijdu tam zduněnej, jsem jak dítě v říši kouzel. Yeah. Pokladní mě dobře zná, pokladní je kamarád. Vždycky mě dokáže správně nasměrovat. A tak si jdu v klidu domů, mladá, nemusí se bát. Ale navigaci radši budu naslouchat. Pokladní mě dobře zná, pokladní je kamarád. Vždycky mě dokáže správně nasměrovat. A tak si jdu v klidu domů, mladá, nemusí se bát. Ale navigaci radši budu naslouchat. A říkám tomu tělu sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět. Já říkám tomu díl sedět v klidu sám doma. A někdy možná poletovat tam a zpět. Jsem narušenej, ale za to může tahle doba. Taky moje osobnost na tenhle svět.